Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Payday 3. Doufám, že počulujete, že si užijete a enjoy. You wanna tell me where we're going? We did some work for one of the San Francisco triads a while ago. Triads, huh? Sounds like they've got something new for us. Figured we'd take the meeting. Who's the contact? Let's do some business. So you need to get back in the game, earn some money. I have not forgotten what you did for me back in San Francisco. It is my pleasure to work with you again. I have information about an armored transport carrying a payload of rare earth elements. All essential material. A tady už dát ready můžu, ale tipnu, že pirát pan Prsek a ne plenkový pirát, a ne, nedal ready, čekal, už ví asi. Ale přijde mi upřímně, že ta střelba a míření byla lepší ve dvojce, čověče. Jako není to marný, optimalizace grafiky i je lepší oproti betě, jako to každopádně. No, sem potřebujeme dojet, no. Ok, tak tam nepůjdeme, dobře. Hledám, nenacházím. Utěkaj. No jasný, kdyby se jako zvíce galusku neprostřelím. Můžu mít jen jednu. Tak. Rampa 1, rampa 2. Rampa McQuack, ještě jednou. Rampa to je hezký, ale... O, dořiti, tady je další. Hej, co vy mi tady lezete? Takže jebnout ho pažbou nějak nefunguje. Zajímavý. Munici sem, děkuji. A sem se nedává rampík. Okej. Okay. Get up!
tajská masáž pažbou, no ale k perdu celkem. Ale hoši. Vy na ty rampy úplně mrdáte. Pažba nefunguje. Zajímavý. Slyšel jsem tam normálně nadšený pokřik policajta. Great hostage for resource. Nemám hostage. Půjď sem šmejde. Počkejte s tím autem na mě, už jdu. Takže mu nemůžu dát pistoli k hlavě. Ne, bylo by to přesvědčivější přece jenom. Taká pěkná hlavní přiložená vedle nosu. A nebo pěkně k uchu. Oh, no. Další, by the way, jsme čtyři venku, kdo to řídí? Policajt asi těžko, vypadni. Jo, dal vrtačku. Kolik máme? 25 sekund, drilling. Plynová bomba a nevybuchne. Zajímavý. Tady vydrží víc do hlavy, ale než ve dvojce. Oh, pojď mi. Nějaký pěkný stříbro peníze. Matro. Rare element. Lyle is on standby with the chopper to get the loot out of there. Light up the signal when you're ready for pickup. Stay in line, squad. Locus fucking his new get past me. To ty bulletproof helmy jsou aspoň trochu k něčemu, no. Pičo. Ej, čurák, co tu jsem položil? Kurva, jaká chobotnička. Auč. Ty kráso. Plyník. Dobrý. Vydrží víc, ale nebude nic, cloakere. Ale nepřátelský HP se neškálují podle obtížnosti. Jsou identický na všech. Takže budou inteligentnější a budou dávat asi větší damage. Asi.
O. Oh, mamma mia. Come to mama. To bylo triviálně jednoduchý. Policajti, kde jste? God damn, baby. Upadlo to někam. Červí kam. Máte ještě něco pěknýho, hoši? OK. Beru medkit. Zelený smakový granát. O. Ty kráso, to bolí, to bolí. Nabij trošku rychleji brouku. Jsem tu, hoši. We did it. Dívám se ti na zuby zevnitř hlavy. Oh yeah. Všechny kufříky. Oh yeah, baby. Zabili jsme jednoho civila. So sad. There's an armored transport carrying precious Y'all know anything about this shade? I know she was mates with Bane. Ran crime night servers and whatnot. Dallas knows her from before. As long as she keeps the jobs coming, I'm good. Yeah, fair enough. So what you do for retirement? Oh, it's kind of a blur, man. I'm just glad it's over. Started to go crazy. Started to? You've always been bonkers, lad. Dámy a pánové, tady vidíko aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.